napadlo, ale... Ojoj, ojoj, on to obchází celý, on to celý obchází. Vyběhneš po schodech, prdka? Hlava, hlava. OK, OK, už se mi to zapíná. Čau ty lidi, tady jako Destro a vítám vás u nového videa ze hry Fortnite Infinity Gauntlet s Thanosem. Teďka jsem si četl komentáře a koukal jsem na minulý video a líbilo se vám, takže mám mega radost. A dneska do tohoto módu jdeme znova. A doufám, že tentokrát už chytneme tu rukavici a všechny rozdrtíme na celém serveru. Takže jdeme na to, už je tady 96 lidí a uvidíme se přímo z autobusu. Co jsem slyšel, tak tady proběhly trošku malinký změny. Už tady vidím jednu, že zóna je podstatně větší než předtím a hlavně mám pocit, že je Thanos lehce nerfnutej, takže jsem si ho bohužel neskusil v té krásné, pořádné síle, jako byl předtím. Teďka mám, myslím, trošku menší shieldy, možná i damage upravovali, vůbec netuším, nicméně my jdeme skočit do retailerů. Myslím, že hodně lidí vyskákalo Tilty nebo Salty Springs, takže my se připravíme až tady na retailerů, zkusíme se nalútit. Sebrat pořádný temy a uvidíme, kam dopadne rukavice, protože rukavice Thanose by měla dopadávat v 1.55, či co, pokud jsem někde dobře četl v komentářích. Takže tak, OK, díky moc za komenty, aspoň jsem se dozvěděl novinky, já jsem teďka dlouho zase nebyl doma, protože jsem prostě musel být ve škole a dělat práce a tak, takže tohle je zase první hra po delší době, tak uvidíme, jak to dopadne. Mám pocit, že tady nikdo nepadá, tak rovnou půjdeme semka na bednu a vezmeme si jí, OK. Modrý AKčko, to je fajn. Tak teďka, OK, tak tady vezmeme mi tu bednu teda, fajn, ale chceme se dostat níž, tady půjdeme doprostřed, ať nespadneme, jasně kámo. Tak je furt, hele, zóna se zmenšuje rychleji, než jsem čekal. Není to tak jako, že by to bylo po nějakým čase, ale když se kouknem, tak, no, byl tady zvuk, byl tady nějaký zvuk, uvidíme, jestli je někdo kolem nás vůbec, ale tady to můžeme celý půl lidi teďka nebrát. Já jsem neviděl nikoho, kdo by semka padal. A za chvilku máme 1.55 čas. No a tak uvidíme, jestli bude padat rukavička. Bylo by fajn, kdyby padla někde blízko nás. Blízko nás. Tak super, máme poťáky, dvě modrý AKčka, tak to si nechám líbit, má to velký damage. Takový všechny hlavy jako naraz s tím AKčkem. To je fajn. OK, je 1.45, možná ten čas se mýlím. A nebo to padlo už někde a bylo to tak daleko, že jsem to neslyšel. To uvidíme za chvilku. Tak, jedno AKčko můžu rovnou nechat. Takhle jsem to chtěl. Jedno AKčko můžu rovnou nechat vyhozený. Naházím si to tady takhle. A teďka budeme čekat, no, koho potkáme. A už se něco děje. Už se něco děje, ano. Tady někde padá rukavice. Oh, to je celkem daleko ode mě. Oh, už to vidíme i tady na mapě. Tak to je sakra daleko, to jsem si teda myslel, že je blíž. Já jsem měl pocit, že to je někde tady. Ale OK, je to někde v Tilted. A tam padlo hodně lidí, takže tam si to určitě někdo rád s chutí vezme. Ale myslím si, že tam bude dostávat pořádně po držce, protože... A jenom přece jich je tam dosti. Zase modrý AKčko? Co se tady děje? Tohle bych si mohl teoreticky rovnou i dát, ten medkit, ale nakonec si ho schovám. Kouknem, co tady bude dalšího. Hodně modrých itemů, možná tady dokonce už padají jenom modrý itemy, aby toho Thanose šlo líp zabít. Přece jenom, aby všichni měli větší damage, mám už tady dva launchpady dokonce. A stále jsem tady nikoho nepotkal, takže se tady pořádně nalutím v retailerou a potom vyrazíme na něj, no. Nice, fialovej skar, parádička. To je super. Pak určitě je to tady boostnutý. Určitě je to tady boostnutý. Takže jenom boostlíte mi Thanos dolů. Už po něm střílej. A má teda 200 shieldů a 500 životů. Předtím měl... Myslím, že víc životů než teď. Myslím si, že víc životů než teď. Takže celkově Thanos hodně nerfnutý. Musíte teďka nejspíš za něj hrát mnohem líp než předtím. Tak, tady mám ještě ve střeše jednu bednu, kterou si hnedka dám a nabral jsem tady fire, tím se dohýluju. Mám další dokonce ještě medkit a nakonec jsem zvolil to, že si vezmu sniperku, abych... Jo, to bych ho tím mohl překvapit, že? Celkem ale tím portefortem. No ale nebudem si ho teďka brát. Nakonec jsem zvolil jenom jednu shotgunu, abych mohl mít sniperku.
Doufám, že jsem zvolil dobře, abych ho mohl prostě odstřelovat z dálky toho Thanose, když ho uvidím. A ještě tady stihnu tento domeček, protože zóna ještě není úplně tady. A hele, tady už někdo byl, tady chybí náboje u tohohle. Tady už někdo odtud musel jít, no jo, tady už někdo byl. Tady už někdo byl a já ho musím také pocit, že ho vidím. Oh, tak to bylo špatný, to bylo špatný. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Destro, jdeme blíž, tvoje mužka se, myslím, trošičku zhoršila. Tak, pojďme, tohle nenecháme tak. A je tady hodně matroše tady padá, což je úplná pecka. Tak, týpek nejspíš tady bude někde nad námi. Vůbec netuší, že tady vlastně někdo je, což je dobře pro nás. Tak, teď ale nevím, jestli mění tu sniperku. Sniperku měnit nebudu, protože tahle... OK, tak teďka to jako takhle na chvilku změním, OK. Takhle jsem to chtěl. Tohle se bude líp odstřelovat z dálky. Tohle se bude líp odstřelovat. Tady možná někdo je. My jsme ale v Port Effort, takže budeme asi víc vidět. Teďka se tady kouknem kolem sebe, jestli tady někdo náhodou někdo není. Thanos má 316 životů, takže vypadá, že je na tom celkem dost špatně teďka. To jsem si i myslel, protože přece jenom je to tilted, že jo, takže... No, jako tam se nebude mít Thanos nikdy moc dobře. Teďka někoho zabil, ale... Doběhneme semka, tady možná někdo mohl kempit, ale... Nikoho tam nějak nevidím a hlavně máme hodně launchpadů, takže teďka klidně tady z tohohle můžeme použít launchpad. Co je tady někdo? Asi ne, máš tady zajímavý schody. OK. Tak. Přemýšlím, jestli teďka poletíme. Tam někoho jsem viděl s launchpadem a tam dokonce padají dva dropy. Jo, tak toto vypadá celkem fajn a určitě toho využijeme. Vůbec ale nemám tuš nikam dopadli, tady je týpek někde, někoho zabil, tak jdeme rovnou k němu, tak by nás třeba nemusel vidět. Chtěl jsem ho snipenout tou sniperkou, to se mi nepovedlo, přiznávám, ale co je teďka naše výhoda, tak je to, že se můžeme pořádně vyhýlovat, doufám, že nás teďka nikdo neodstřelí. Možná bych si měl dát trošku více opevnění kolem sebe. Destro, ty jsi teďka nehrál chvilku a jako nic moc, člověče, nic moc. Přemýšlím, jestli si brát to RPG. Asi si ho vezmu, kouknem, kolik je tam nábojů. Kouknem se, kolik je nábojů v RPG a uvidíme. Tak, milováno. 16, to je celkem fajn. OK, já si ten medkit brát nebudu. Thanos je kde? Ale tady kousek pod náma. A týpek moc životů nemá, Ale já bych si měl dát trošku větší pozor kolem sebe. Sice jsme tady tyhle dva vyřídili celkem lehce, navíc na to, že nebyli nějak extra silní a my jsme teda byli o dost horší s mužkou než oni podle mě, ale to nevadí. A teďka tady, jsem tady někde viděl ten drop, ne? Vezmem drop a budem směřovat Thanosovi. A Thanos teďka, už jsem myslel, že chcípne, ale zajímavý životy teďka měl. Chcípnul a někdo to tam bere za něj, takže ten bude mít rovnou 700 životů a to není dobrý jít úplně do novýho Thanose. A hnedka po něm někdo jde, OK. Tam asi bude pořádná bitka. Tak, OK, tak to necháme klidně takhle. Thanos je tady. Thanos je někde tady. Myslíte, že Thanosovi taky bude brát ta zóna? Asi jo, že? Ale bylo by zajímavé, jako kdybych chcípla ta ruka mimo, to nevím, jak je potom řešený. Jsem mu teďka pomohl zabít, no. Ale myslím, že tam těch typků stejně musí být víc, to není možný. Jestli tam teďka budou s někým fightit, tak hnedka půjdu směrem k němu. On skočil hled. Oh shit! Dobře. Tohle vypadá zajímavě a mám takový pocit, že tam asi po někom jde, nešel by tam určitě jen tak. Jo. Teďka po mně někdo vystřelil. A jestli mě viděl, tak je to v prdeli, protože jsme tady samotní a týpek asi vyloženě nikoho nevidí. Já se mu tady schovám do keře, teďka nemám jinou šanci a někdo mě dokonce ostřeloval. Aha, to je tam týpek. Nestřelej po mně teďka. Ty jsi vůl. Tady prostě bojuju proti Thanosovi a ty jdeš po mně. Doufám, že půjde po něm. Jenom si ho vyklutnej. No jo, dej mu.
Tak dal jsem mu hlavu. Jdeme trošku zpátky, protože... Jestli... Ono zabil. No tak ten půjde... Ten půjde 100% po mně teďka. To je ten hajzlík, který mě tady odstřeloval. Ale asi očividně netuší, kde jsme. Dostal hlavu. Další hlavu. Krása, ten nám zdrhá. Já nechci, aby to teďka převzal někdo další zase. Dostal dobrý hlavičky. Týpek očividně vypadá jako... Vypadá, že to zkouší to ovládání. Já ho taky už bych rád někdy vyzkoušel. Já jsem fakt do toho se ještě nehrál. Ne. Je. Co nám nepovedlo? Se nám moc nepovedlo, ale... Ojoj, on to obchází celý, On to celý obchází a nejspíš jde po nás. Vyběhneš po schodech? Prtka? Hlava. Máš málo životu, ty svině. Vůbec nevím, kde je. 4 životy. Yes, pojď kam. Holy shit, poprvé Thanosem. Fajn, tak jo, OK, teďka musím sletět. Co dělám čím? Spacem skáču. Vidíme někde někoho? Nikde jsem nikoho neviděl. Tak jo, klasika, dobře, tady jsem nevěděl, co dělat takovýho, dobrý. Tím to asi aj vypnu, ráda. On skáče automaticky tady takhle? Nejspíš ano, protože já jsem vůbec nic neudělal. A očividně nedávám vůbec žádný damage tím. Aj, opu, 50 životech mi to ubíralo. Poslední typek na mapě, lidi, Já tenhle skok vůbec nedělám, já tenhle skok prostě... What the fuck? Okej, možná jsem skočil, možná jsem ten nezerník zmáčkl, jako ono je to takový automatický dosti. Přece jenom když hrajeme za normální postavu, tak skáčem furt. A když to natáhnu a držím delší dobu, tak asi skáču víc, nevím. Odkud na mě střílel, někde odsud to bylo, že? Kde seš, kámo? Tady seš. Yes! Ej, tak tohle bylo úplně skvělý. Wow! Tak si můžeme zatančit. S Thanosem. Zatančíme si s Thanosem. Ej, tak tohle je paráda. Tahle hra se úplně mega povedla. Super, 5 kilů teda, za Thanose jsme myslím dali 3 nebo 2, 2 jenom dokonce, protože jsme toho Thanose museli i zničit, protože dostal pořádný pecky hlavy a tak. Jo, paráda lidi, hej, fakt mám radost, doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, tak tam určitě hoďte like, pokud chcete vidět i další videa z Fortnite nebo i ostatních her, tak tam určitě hoďte i ten odběr a zaklikněte si ten zvoneček, co je vedle odběru, abyste hnedka viděli, když vyjde nový video. Taky občas streamu na Twitchi, který bude určitě dole v popisku videa. A pro dnešní video asi všechno. Určitě, jestli chcete vidět další Fortnite, napište mi do komentářů a z tohohle mám fakt mega radost, že po tolika ti dnech se první hra povedla takhle. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.